Toto je podcast Dobré společnosti, inspirácia zo sveta sociálnej udržatelnosti a filantropie. Sledujte na Newstream.cz a na všetkých podcastových platformách. Vítám vás v podcastu Dobré společnosti, kde mojimi dnešními hostkami je Lenka Šťastná, prezidentka medzinárodnej organizácie Business and Professional Women Czech Republic. Dobrý den. A zároveň je kolegyňa Helena Drajsatlová, která koordinuje vlajkový projekt celé organizace, to je Equal Pay Day. Ahoj Helen. Ahoj. Dámy, vítajte. A já rovnou ideme na vás Lenka s prvou otázkou. Čo si myslíte, že je naozaj kľúčové pre úspěšnou spoluprácu neziskové organizace, biznisu a governmentu? Já si myslím, že úplným základem je opravdu profesionálně odvedená práce. O tom asi vůbec nemůže být diskuze, že to, na čem se domluvíme, vlastně funguje tak, jak se domluvíme. To znamená, tím pádem potom vzniká velká důvěra, doufám, mezi, mezi těmi partnery a prohlubují se ty vztahy. Lenka, když hovoríte o dvovere, myslíte si, že je tu stále jako ochota zo strany biznisu naozaj k té spolupráci, jako vie svoje kroky, protože z neziskového sektoru naozaj tu otevřenost vnímám. Je to tak aj zo strany biznisu? To si myslím, že jednoznačně je, že si firmy, hlavně velké firmy, uvědomují, že už jít jenom někam natírat zeď nebo lavičky anebo, nebo a nebo někam sázet stromky, už je opravdu teďko málo a že je potřeba podporovat aktivity, které skutečně něco ve společnosti mění a, a mají tedy dopad na, na víc lidí, než uh, třeba jenom uh, na tu malou firmičku. Já vnímám a vy budete vystupovat na akci Good Company Circle v panelové diskusí, kde se budeme bavit o ESG. Myslíte si, že právě ESG přispělo víc k té spolupráci, že že firmy možná hledají rafinovanější cesty, jako spolupracovat s neziskom? Myslím si, že jednoznačně, že vlastně budoucí reporting ESG vede firmy k tomu, že se musí zamyslet nad tím, kam vlastně budou věnovat svoje síly, protože také je nemají neomezené a že je určitě pro obě strany mnohem lepší, když je to něco, co dává smysl a kde, kde prostě se cítí obě strany vlastně fér. Veru tak a já ja musím povedať, že vy máte krásný projekt uh, Equal Pay Day a já ja se obratím na teba, jako hlavnou koordinátorku této tejto akcie. Ako vnímáš ty, možná už teda za 15 rokov, teraz vás čaká v budoucím roku 16. ročník, kde je naozaj uh, platforma, která spolupracuje s viacerými firmami? To znamená, že spolupráca s biznisom je poměrně na vysoké úrovni. Ako by si to ty zhodnotila? Čo, je, čo tak priťahuje uh, firmy k Equal Pay Day? No, tak je to určitě ta celospolečenská odpovědnost, která vlastně, jakoby, že i na Equal Pay Day můžeme prezentovat, můžeme prezentovat vlastně ty best practices, můžeme přímo jako ukazovat ty příklady praxe a vlastně vystupující ty konference vlastně i v těch programech prostě toto to, to, to prezentují a to mohou ukázat. A jste nějakým způsobem menili troška program, abyste vyhovili nějakým potřebám, které ty firmy přinášejí z roka na rok, alebo je to stabilizované a oni se přizpůsobí tomu, co nastavujete? Hlavním tématem Equal Pay Day už 15 let je uh, rovná odměna. Je to rovné odměňování mezi muži a ženami, což je prostě ta hlavní myšlenka a samozřejmě s tím se váže téma rovných příležitostí ve společnosti. A vzhledem k tomu, že ty, ty, ty společnosti, jakoby ty firmy, které vlastně vystupují a jsou partnery konference, tak s tímto tématem souzní, mají, mají vlastně k tomu i další, jakoby další uh, třeba, třeba certifikáty uh, uh, rovného odměňování, tak vlastně můžou uh, představovat opravdu tu praxi, kterou oni jako reálně dělají. Takže vlastně je to. Jestli bych to mohla doplnit, tak program samozřejmě musíme každý rok způsobovat tomu, co se ve společnosti děje. A ten vývoj je prostě úžasný. Teda, zase, když si vzpomenu na začátky a na to, co se děje teď, tak vlastně se jednak ten rozsah toho programu se velmi rozšířil, protože na rovnou odměnu má samozřejmě vliv spousta věcí které je potřeba tam prodiskutovat a proto vlastně se snažíme ty nejaktuálnější zařadit do programu. A taky asi nikoho by nebavilo chodit 15 let na nějakou konferenci, která by měla pořád stejný program. To, to by určitě nešlo. Takže ta aktuálnost a v poslední době co nejvíc mezinárodních zkušeností, takže my se snažíme přivážet speakery ze zahraničí v co největším počtu, dokážeme, tak aby nám přinesli ty jejich zahraniční zkušenosti. A aby obohatili vlastně uh, tu practice o kterým mluvila Helenka v uh, našich firm, který taky samozřejmě je dobrý znát. Máte naozaj těžkou tému, kterou prinášate vůbec na, tu, na tuto scénu. Chcem se spýtat například k tomu, že ty štatistiky nebo výsledky stále ukazují, že Česká republika je na chvostě jako rovného odměňování mužová žen, myslíte si, že prispělo Equal Pay day k nějakému zlepšení? Co vlastně vy si všimli svojou činností za těch 15 roků, že se zlepšilo? Tak určitě se zlepšilo to, že už každý ví, že tady je nějak, nějaký problém a že ten rozdíl je poměrně dost velký. To si myslím, že ze začátku prostě vůbec nikdo nevěděl a ani o tom nikdo nechtěl slyšet. A určitě jsme těmi našimi aktivitami rozhýbali aktivity i jiných organizací, které začaly dělat různé iniciativy, tak aby se tady ta situace prostě měnila. A pak naše unikátní metoda, kterou máme na Equal Pay Day, což je speed mentoring, se vlastně rozšířil, bych řekla, skoro masově znárodnil, teda takže se používá na spoustě vlastně v konferencích a různých setkání. A protože my pevně věříme, že to je velmi vhodná vzdělávací metoda nejenom pro ženy. No a ta podpora toho, těch organizací, o kterých jsme mluvili předtím, je taky vlastně velkou změnou. A nemůžu asi říct, že jsme to my začali, ale, ale určitě teda ta, ta masa vlastně už teď firm, které s námi souzní tady v tom tématu, je, je myslím si taky příkladná pro, pro ostatní organizace. Ano, program vlastne jako je zostavený, equal pay day, je, je čas konferenci, je tam mentoringová část, která je podle mě velmi populárná mezi ženami. Plánujete přidat ještě nějaké časti, alebo zostane to v takovémto tradičnom zostave? tři dny, čtyři dny? Ne, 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 určitě ne. My um, reflektujeme i ty změny v té společnosti, kdy samozřejmě mentoring je populární, ale máme uh, právě dedikujeme i zájem o další jako témata, které nej, nejsou úplně vhodná třeba k těm kulatým stolům. Takže letos chystáme velkou změnu. Vlastně celý, celý, den, druhý den té konference se, se jmenuje Empower, Empower Day a budeme přidávat témata, jako jsou, budeme přidávat v podstatě zóny. Takže budeme tam mít určitě investiční zónu, která, kterou jsme opět jako rozproudili komunikaci v investování žen nebo ženské investování. Budeme mít určitě se budeme věnovat tématu wellbeingu a tak dále, takže určitě budeme, rozprostřeme ten program do toho dne. A ten mentoring určitě nezůstane upozaděn. bude stále k dispozici, ale bude to jako součást toho programu. Před mi se ještě na chvilku k tomu ESG, dámy, protože máte aj projekt Women Empowerment Principles, které naozaj reflektuje jako principy udržatelného rozvoje a ESG. Vznikl tento projekt jako poput právě z té inicia, iniciativy ESG, nebo jste ho mali v plánu i bez ohledu na, na reporting? No, tady to není jakoby náš projekt, je to projekt UN, UN Global Compact a UN Women a plus naší organizace Business and Professional Women a už je mu 10 let. My jsme se ho tedy chopili až v době covidu, protože bylo přece jenom trošku prostoru rozpracovat to a, a domluvit si ambasadorství jako naše pro, pro Českou republiku, takže jsme se po dohodě s organizátorkami stali vlastně ambasadorkami v České republice, a je to, je to úžasný projekt, protože je to takový poměrně jednoduchý nástroj pro firmy, jak vlastně začít platňovat ESG jako, jako ve své firmě, myslím teda hlavně genderovou rovnost a přibližovat se k těm cílům 2030, tak jak byly vlastně naplánovány. A čo to vlastně obnáša ten, ten projekt? To znamená, že někdo, nějaká firma se stane signatárom těchto principů a tím pádem se aktivně zavezuje, že bude tyto zásady vlastně vykonávat vo své firmy. Je to tak? No, je to takový jakoby jednodušší, bych řekla. Vlastně nejsložitější v tom projektu je to, že vlastně musí celou tu agendu vlastně těch principů schválit nejvyšší vedení. Takže CEO musí vyjádřit to, že ho to zajímá a že, že tady půjdou. Potom si firma sama stanoví nějaký akční plán, tak aby, aby, tam byl nějaký posun meziroční. Není to úplně povinné, takže je na nich jak, jako kolik bodů a jaký se tam dají. Ale je to fajn jako se posouvat teda v těch jednotlivých bodech a po roce si, si tady ten svůj akční plán vyhodnotí a zase se posunou třeba o nějaký krůček dál. No a my jako naše organizace se snažíme jednak prezentovat ty signatáře, to znamená zase sdílet best practice firm, které se už zavázaly, a taky vlastně mluvit o těch principech jako o nástroji, protože tak, jak jsme vlastně začínali s Equal od nuly, tak tady je to zatím taky od nuly, protože v České republice je zatím jenom 15 signatářů. Hmm tak to je ešte priestor. Má by sa mohli pridať i ďalšie firmy, tak verím, že ty, čo nás počúvajú a zachytili to, tak by sa mohli pridať. No a dá téma fundraisingu. A myslím, Lenka, že vy jste jediná fundraiserka, aspoň v organizaci, poměrně úspěšná. Co je váš typ, možno, kdyby někdo si chcel jako zobrat inspiraci, akým způsobem naozaj komunikovat s biznisem, ako vytvárat tu spolupráci, aby bylo zabezpečené financování celé neziskové organizace podle vás? Co je ten hlavní element klíčový? No, Zase důvěra. Já si myslím, že nejsložitější je vlastně získat toho partnera poprvé a ukázat mu, že ta práce, která je odvedená, je profesionální a že to, co si domluvíme, že opravdu funguje. A vlastně dál pokračovat ve vytváření těch vztahů. Není to úplně jednoduchá věc, možná i taky proto, že lidé ve firmách se taky mění, takže se nám taky stane, že s tou osobou, se kterou jsme dlouhodobě spolupracovali, vlastně s jejím odchodem z firmy ztratíme tu firmu. No ale je to taková never ending story a navíc většina projektu, tak jako i ten náš, se pořád jako zvětšuje. To znamená, že ta potřeba financování se též jako zvyšuje. Takže ja, musí se prostě pořád hledat noví a noví partneři, které to téma oslovuje a, a zdá se jim fajn ho podpořit. Takže dvouvera, opět raz, ale jsme při ní. Myslím si, že při důvěře ještě zostaňme a povedzme velmi takou širokou síť dobrovolníků, které, které máte. Je to nazýváte jako týmovo dobroholky, které vám už roky pomáhají čo je to, že tyto ženy znova a znova přicházejí a chcú pomôcť nezišně? Já si myslím, že to je unikátnost toho té akce, toho eventu. Je to vlastně ta atmosféra, která se nám tam daří už 15 let vytvářet a nejenom právě ta atmosféra pro ty partnery, pro ty vystupující, pro ty všechny vlastně návštěvníky konference, ale je to samozřejmě i ta atmosféra toho, že ty dobrovolnice nejenom, že jako pomáhají a také nesou to téma, ale vlastně mohou si zúčastnit části těch programů, jít teda i na mentoring, samozřejmě poslechnout si program konference a, a už jsme taková dobrá parta, takže určitě, určitě pokud by někdo chtěl se připojit, budeme rádi a říkáme jim teda Dobro, holky i přístup máme mezi, mezi, námi muže. Mně také napomáhalo i mladí, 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 mladí lidé z Ukrajiny, což bylo moc fajn, že se mohli vlastně zapojit do celé té a v podstatě to bylo moc přímá, protože to bylo bez bariér, oni pěkně mluvili i česky, takže, takže to bylo moc přímá. Je to taková namíchaná skupina věková i genderová, takže je to fajn. Určitě ta atmosféra. Námi. Moc krát vám děkuji. Praje vám, aby se atmosféra opět raz opakovala na e ale i v dalších aktivitách, které by Professional Women Czech Republic robí a já vám nesmírně držím palce. Děkuji, že jste přijali moje pozvání. Děkuji. Děkuji za pozvání. Mili diváci, dúfam, že budete pozerať alebo počúvať naše ďalšie rozhovory na Newstream.cz a na našich ďalších podcastových platformách. Budeme sa tešiť.